Do háje. Celý odpoledne tu hledám a nemůžu toho líkožrouta najít. Musím to tu prohledat. Mám nápad, musím prohledat keře. Tak jo. Teda povedlo se mi salto, tak to bylo super. A zase mám nápad, to mám ale dneska nápadů. Jde podám. Dobrý, nic se mi nestalo. Hlavně, že nemám umazaný vědecký plášť. Mám nápad. Asi to nechá na příště, protože už musím spát. Líkožroute, tentokrát tě dostanu. Ha, ha, ha. Padej. A mám tě. Skočím po tobě, protože mám nápad. Au. Normálně jsem se zlomil záda, ale nic se mi nestalo. Asi si ducnu. Hoří. Co budu dělat? Mám nápad, musím zavolat. Jejda, upadl mi mobil, zkusím ho chytit nohama. Au. Mám ho, no konečně ho mám. Nebojte se, pane, jste připravený, pozor. Pozor, pane. Jsem mokrý, do háje. Dávejte si příště pozor, pane. A lupičko má. Nic se ti nestalo. A už se tě musím zbavit. Musím tě zahodit.